se Naďa a vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude vlastně ze řady předvánočních videí, které já jsem si pro vás připravila a dle vašich nápadů, za což já moc děkuju. A jsou to videa, které vám pomůžou, nebo doufám, že vám pomůžou v rozhodnutí, co komu jako dárek. Samozřejmě, nebo většinou se to bude týkat knih. První díl je vlastně 5 typů knih, který můžete dát svému příteli. Dlouho jsem přemýšlela nad tím, jaký knihy, a taky jsem si musela rozdělit ty muže do takových 5 kategorií. Doufám, že se na toto video koukat nebudou a taky, že mi nic na to ani říkat nebudou. Rozdělila jsem se každopádně chlapce do 5 skupin a podle těch 5 skupin jsem přiřadila nějakou knihu. Tak doufám, že vám to pomůže, milé dámy, k vlastně volbě nějakého vánočního dárku a doufám, že pánové se na mě nebudete zlobit a nebudete po mně třeba házet nějaké jako rajčata a podobné záležitosti. První tip je drsoň. Když máte doma drsoně, co má rád váleční knihy, dokumenty o válkách, spousta krve, spousta zbraně a zná každého vlastně velitele za druhý světový. A první tip, a to je Bratrstvo neohrožených od Stephena E. Ambrosiho. Váleční román. Je natočený i podle toho seriál 10-dílný a taky Bratrstvo neohrožených, úplně stejnomený seriál, a je to samozřejmě o vás, je to o nějaké rotě, nechtějte si mě dál, protože já nevím, ale můj přítel tady ten příběh celkově zbožňuje, má rád jak ten seriál, tak i tuto knihu, je mimochodem jeho. Takže první tip pro drsoně je rozhodně Bratrstvo neohrožených. Tip číslo 2, jestli doma máte Fantasmagora. Člověka, co má rád fantazii, chlapa, co usíná s myšlenkou na Supermana anebo Supergirl, záleží. Jeden z nejlepších dárků, pokud nemá a čte a vůbec, myslím si, že je to tak hrozně sexy, když chlapi čtou, mi to přijde hrozně kouzelný. Bohužel v dnešní době za starých chlapů nepotkáte, to čtou. Takže pokud máte doma chlapa, který nečte, nebo zatím neví, že čte, nebo neví, že čte, ale bude číst a má rád fantasy, tak rozhodně Tolkien a jeho Pán prstenů. Já to tady mám jako celou sbírku v angličtině, The Lord of the Rings, ale pokud třeba je šikovný v angličtině, anebo se snaží zlepšit v tom ty jazyce a tak dále, tak rozhodně mu můžete darovat tady tu knihu. Já jsem ji teda dostala kdysi dávno k Vánocům taky, sice nejsem muž, ale miluju fantasy, miluju Pána prstenů, takže já jsem z tady ty knihy byla totálně nadšená. Ale pokud samozřejmě chcete v češtině, tak vám ukážu jenom takovouhle hezkou edici. Mám jenom první díl Společenstva prstenů a pak Hobita, ale ještě jsou dva díly a úplně mě to přijde hrozně krásná edice. Jsou opravdu hezky ty knihy a uvnitř jsou i takhle mapy, což víme, že muže mapy mají rádi. Takže pokud doma máte nějakého Fantasmagora, tak rozhodně tady ty dvě knihy můžete mu koupit. Tip číslo 3. Rejpal. Rejpal anebo milovník klasiky. Nevím, proč mě Rejpal úplně mám asociace s milovníkem klasiky, ale každopádně, pokud doma máte partnera, který má rád klasiku a furt o sobě tvrdí, že je velký cenitel literatury, tak mu rozhodně dejte 1984 od Orwella. I kdyby to čet, i kdyby to doma měl, Orwella není nikdy dost. Knihy 1984 není taky nikdy dost. Tady o tady té knize jsem vám vybrala včera s klasikou druhý díl, když tak vám nechám odkaz dole, ale je to taková klasika všech klasik. Mužům se to může líbit už z toho důvodu, že to napsal muž, protože většinou, co si budeme povídat, podle mě, že málo kdo z chlapů čte jakoby úplně ženské autorky, takže spíš ten pán spisovatel s velkým P, takže tady máte velkého pána spisovatele, což je George Orwell a jeho 1984. Skvělý dárek, a kdybyste sehnali ještě nějakou třeba lepší edici nebo lepší vydání, to bylo úplně úžasné. Tip číslo 4, a to je romantik. Muž, který prostě rád sní, muž, který rád prostě pomocí knih cestuje někam hodně daleko, takový ten prostě, teď jsem chtěla říct ňouma, ale ňoumovi to asi úplně nejsou, tak prostě takový romantik, no tím to asi všechno řečeno je. Tady bych doporučovala Moby Dicka od Hermana Melvilla. A je to kniha, je to celá drsný příběh, ale je to furt pro takové ty romantiky a snílky, který prostě rádi pomocí knih cestují, který mají rádi prostě nějaké dobrodružství, ale tak jako v mezích.
není tady žádná skoro až na to bílou velrybu vlastně fantasy, což jakoby fantasy je, ale není to úplně přehnaný. Je to opravdu takový román spíš pro muže. Teďka hlavně bude sfilmovat nějak v nejbližší době, myslím, že bude v kinech, takže aby byl prostě za borce, že nejdřív četl knihu, předtím než viděl film, tak mu dáme dopřejte tady tu knihu. Myslím si, že každý chlap, který třeba si aspoň jednou, dvakrát přičuchl k knize, bude z tady ty knihy velmi nadšený. No a tip číslo 5, ten, co nečte. Jako knihomol nevím, co bych dělala s přítelem, který nečte. Asi bych mu dávala pucle třeba. Ale vždycky se najde řešení a pokud máte doma muže, který nečte, nebo zatím neví, že ani chce číst, neví, že umí, že vůbec chce, tak mu dejte komiks. Třeba X-mena, cokoliv, tohle je vlastně edice z časopisu, ale v Luxoru například prodávají krásný komiksové edice, prostě které jsou i docela dost drahý, ale jsou nádherný a hlavně tam je spousta obrázků, nemusí to vůbec jakoby úplně číst. Může komiksy rádi, takže pokud máte doma člověka, který moc nečte, tak doporučuji komiks a myslím si, že s tím rozhodně zabodujete. Moc vám děkuji, že jste tady byli se mnou, rozhodně dávejte palečky nahoru a pište mi, jestli se vám tady ten druh videa líbil anebo ne a jestli vám vůbec byl nějakým způsobem prospěšný. Milujte se, užívejte si předvánoční období, čtěte, nezapomínejte na to, že vás mám moc ráda, mějte rádi své muže, mějte se krásně, pa, pa, pa.